Čauky, já si tam u nového videa, dneska to budou dětské knížky a Wrap-up za květem, třetí část. A protože vím, že mi na kartě zbývá asi tak 8 minut na to, abych natočila toto video, tak to asi projedeme hodně rychle. Když jsem byla na světě knihy, tak jsem vám říkala již v prvním videu, že jsem navázala spoustu spoluprácí a jednou z těchto spoluprácí je i Presko. Presko začalo vydávat nádherné dětské knížky a jednou z těch knížek, kterou já jsem tam dostala, je Astrid Lindgrenová. Je to knížka nejenom pro děti, ale spíše bych řekla pro dospělé, paradoxně. A i pro ty, pokud jste třeba Pepi Dlouhopunčochu neměli rádi, pokud jste děti z Bulerbinu nikdy nečetli, je to nádherná knížka, o které já jsem si skoro zaslzela. A je to vlastně její životopis, ale krásnou formou ilustrované obrázky tam jsou. Je to prostě nádherná knížka, která dle mého rozhodně stojí za to. A je to i trochu poučná knížka, ve které najdete spoustu zajímavých životních příběhů a historek. Já jsem moc ráda, že jsi mi dostala do ruky. A ještě jednou za ní děkuju a ty ilustrace jsou prostě úplně boží. Další dětskou knížkou je knížka Neuvěřitelný příběh o obrovské hrušce. Ta knížka je asi obrovská, takže nevím, jestli se mi vejde do záběru. Snad jo. Tato knížka, nebo její filmové zpracování, právě míří do kin a já na to asi se synovci půjdu, doufám. Je to knížka, která popisuje vesničku, která žije na pobřeží a jednoho dne jim zmizí starosta. No a o několik let později přijde vzkaz se v láhvi, právě od starosty, ve kterém starosta píše, že mají zasadit semínko, které v láhvi naleznou a jedině tak najdou tajemný ostrov, na kterém právě starosta bydlí. Je to krásný příběh a mi se i líbily ty ilustrace. Je to přesně ten typ ilustrací, ve kterých když hledáte, tak najdete spoustu skrytých vtipů a mi se to teda moc líbilo. Já dětské knížky prostě zbožňuju a tohle je jedna z těch povedených, takže děkuju. A ještě chvilku zůstaneme u Preska. Já jsem totiž dostala dvě knížky a to Hurá na řeku a Výlet do divočiny. Jak asi vidíte, už jenom podle těch obálek jsou to hodně, hodně dětské knížky. Textu je tam pramálo a o to více je tam obrázků. Takhle. Snad to tam je vidět. No a i když už je mi 22 a stále teda čtu dětské knížky, to se mám čím chlubit. Ne, jsou nádherné. Tak tato knížka mě bavila a to tím, jak vtipně je napsaná. Jsou tam krátké věty a zároveň, když jste dospělí, tak si v tom můžete najít ten humor, který ne všem teda musí být blízký, ale mě byl. Líbilo se mi to. A pak doporučuji, pokud budete tuto knížku kupovat dětem, zaměřte se tady na tohoto červeného ptáčka, který tuto trojici provází celou knížkou. Tady vám přišlu ukázku z toho, co se mi zdá třeba vtipné. Oni havarovali v loďce. Losa třeba nenapadlo nic jiného, než loďku vytáhnout z vody a zapálit ji, aby udělal signální oheň. Mně se to strašně líbí a já vám tyto knížky doporučuji. Doufám, že jich třeba vyjde ještě víc a děkuju. Další knížičku, kterou mám díky Kubovi, protože pořádá literární salony, které jsou úplně skvělé, je Stvoření světa od Ivany Pecháčkové. Tato knížečka je opravdu kratěulinká a je to při vyprávění prvního biblického příběhu o stvoření světa, jak už nás vypovídá. Ilustrace mě třeba nejsou úplně blízké, nevím, jak by byly blízké dětem, ale je to zajímavou formou převyprávěné a to se mi na tom líbí. Také se mi líbí, že je to taková minisérie, kterou můžete začít sbírat a zároveň je to samostatná knížečka, tudíž vám ten příběh trošku více utkví v paměti dle mého. Takže tolik asi k této sérii od Meandru. Mně se to líbí, doufám, že se mi dostane do ruky třeba více knížeček a že se ještě trošku více rozjede ten styl ilustrací, takže děkuju. A další podobně mini knížečku je Zora na cestách od Šárky Parkanové. Šárka je holčina, se kterou já jsem se seznámila na svém prvním reči srazu, protože se dělá vedle mě a Šárka je ilustrátorka. Šárce vydal její první knížečku a je to o slepici Zoře, která by hrozně ráda cestovala. A je to prostě hrozně roztomilé. Já nemám co na to říct. Myslím, že mému dvouletému synovcovi se přesně tohle bude líbit. A takže ještě mi děkuju Šáry. A vy, pokud chcete podpořit Čárku, tak se rozhodně mrkněte na její Instagramový profil, kde veškeré své ilustrace sdílí a nebo jí podpořte, koupíte této knížky. A já budu doufat, že Šárce vyjde i více knížek, protože stojí za to. A tady mám dvě knížky od Paseky. První je komiks Hilda. Hilda je nádherná knížka, kterou mi Ola doporučovala prostě pořád. A já si myslím, že vám se bude líbit taky. Je to prostě strašně hezky udělané. Jsou v tom vlastně dva příběhy o tom, jak Hilda se snažila potkat troly. A mrkněte na to. To je prostě skvost.
A já jsem úplně nerozuměla tomu, proč se to všem tak strašně líbí. Musím říct, že po tom, co se začtete do prvních, já nevím, asi 3-4 stránek, pochopíte, proč se to lidem tak strašně moc líbí. Doufám, že se dostanu i k dalším dílům a ještě jednou chci poděkovat Lukášovi za tuhle knížku, protože mi ji dal na Světě knihy a je to prostě boží. A myslím si, že Hilda rozhodně není jenom pro děti, ale spíše možná paradoxně pro dospělé, kteří si v tom najdou své. Líbilo se mi to. A druhou knížkou od Paseky je Vlk, který vypadl z knížky. Je to vtipná pohádka o tom, jak vlk vypadl z knížky a nevěděl, do které knížky se vrátit. No a tak se vrátil ke Karkulce a Karkulka našla konečně vlka, který měl sežratý a její babičku. Je to knížka plná paradoxů, ale je to strašně hezké. A mně se to teda moc líbilo. Líbí se mi, že ten příběh někdo konečně pojal trošku jinak. A ty ilustrace jsou prostě úplně nádherné, takže já vám to doporučuji. Pokud máte děti a myslím si, že knížka o vlkovi, který vypadl z knížky, se jim bude líbit a možná jim ukáže, že ta špatná strana je prostě v knížkách hrozně potřeba. Takže ještě jim děkuju. A poslední dětskou knížkou, o které já budu básnit, a což je druhá knížka, kterou já jsem si koupila na Světě knihy, je Ochechole z ukulele od Meandru. Tato knížka je plná básniček, jazykolamů, hádanek, říkanek, prostě plná všeho, co děti potřebují k životu. A já za tuto knížku chci bojovat, mně se to strašně líbí. Za A mi teda doma vždycky říkali ochechule a momentálně jsem se začala učit na ukulele, takže ta knížka byla naprosto jasná volba už jenom pro to, co dělám. A kdybych vám měla přečíst tady třeba, je básnička, která se jmenuje Jakoby a reaguje na to, jak často lidé používají slovo Jakoby ve svých větách. Tady. To není pravé nádobí, to je jen jakoby. Jakoby talíře, jakoby pohárky, jakoby šálky a jakoby podšálky. V jakoby kuchyni jakoby stůl, v jakoby slánce jakoby sůl. V jakoby tašce mám jakoby blok, proč mluvím jakoby cvok. Je to strašně vtipná knížka a já jsem hrozně ráda, že jsem do ní ty peníze investovala. Myslím si, že se vám bude líbit a ty ilustrace jsou prostě naprosto boží. Prostě boží. Co k tomu víc říct? Tak jo, doufám, že jsme to stihli do těch 8 minut a že se mi to natočilo. A vy se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa, což doufám už bude nějaké speciálnější video a nejenom wrap-up. Mějte se krásně, čus bambus a čau kipa!